Dnes se nebudeme pohybovat ani na letišti, ani na závodním okruhu, ani na okresních silnicích a dokonce ani na motokrosové trati. Dnes nebudeme testovat ani sportovní kupé, ani luxusní limuzínu, ani SUV, ale vozidlo to je. Je určeno převážně do terénu. Pohání jej 12válec s výkonem 736 kW a jeho bezpečnostní prvky jsou 100krát, ne 1000krát lepší než u toho nejlepšího Volva. Dnes budeme testovat tank T72 M4CZ. Jde z něj respekt a možná i trochu hrůza, že? Ale tak už to u tanků a obecně bojové techniky asi bývá. Tohle opravdu není žádná hra na vojáčky, ale skutečný tank, skutečný 73. tankový prapor, skutečná armáda České republiky a hlavně skuteční profesionální vojáci připravení bojovat v reálných konfliktech. Tank měl, ale už není tak jisté, zda stále bude mít v armádě České republiky nezastupitelné místo. O tom, co bude, však nerozhodují ani tak skutečné schopnosti tanku, jako spíše finanční a politické otázky. Každopádně nyní armáda disponuje 30 modernizovanými tanky T72 M4CZ. Mimochodem, tento test by nikdy nevznikl nebýt ochoty a vstřícnosti všech ze 73. tankového praporu Přáslavice, který se nás ujal a dovolil nám osedlat jeden ze svých modernizovaných strojů. Vozidlo vedle mě je hlavní bojový tank T72 M4CZ, což znamená, že je to 4. modernizace CZ, česká modernizace. Původní typ T72 byl ruský typ, z tohoto ruského typu zbyl pouze podvozek, korba, věž, kanón, nabíjecí automat. Když se řekne tank, představí si každý hromadu pancířů, pásy a samozřejmě kanón. Modernizovaná T72 má ve výzbroji 125 mm kanón 2A46 s hladkým vývrtem hlavně stabilizovaný ve 2 rovinách. Ten doplňuje tankový kulomet PKT 7,62 mm a protiletadlový kulomet NSV 12,7 mm. Kromě palebných jsou tu i ochranné systémy, například přístroj indikující radioaktivní a otravné látky, ochranný a maskovací systém, systém indikující ozáření nebo aktivní pancíř. V tomto směru bychom mohli vykládat hodiny, jelikož ovšem nejsme žádný army magazín, ale automotostyl, zaměříme se spíš na jízdní vlastnosti, třeba motor nebo převodovku. Motor, který je v prostoru pod pancířem, 12válcový britský Perkins Condor CV12 V1000 o zdvihovém objemu 26,1 litru. Přeplňován 2 turbodmychadlama s mezichladičem stlačeného vzduchu. Na motor navazuje automatická převodovka Ellison XGT, která je zhruba v tomto prostoru se spojovacím převodem. Má 4 stupně pro jízdu vpřed a 2 stupně pro jízdu vzad. No, tak tomu se říkají parametry. Vedle takové T72 i supersporty musí blednout závistí. Naftový 12válec do V, přímé vstřikování paliva, 2 turbodmychadla, maximální výkon 736 kW a točivý moment šílených 3400 Nm. Nějaký sporták by s takovými parametry vystřelil ze startovní čáry rovnou na měsíc. Modernizovaná T72 ovšem váží 48 tun se všemi náplněmi a tak vyvine maximální rychlost pouze 61 km/h na 4. převodový stupeň. T72 má hned několik palivových nádrží, rozdělených na vnitřní a vnější.
Všechny nádrže pojmou dohromady 1340 litrů paliva, což má teoreticky vystačit na necelých 400 km jízdy terénem a přes 700 km jízdy na silnicích. Prakticky T72 zhltá paliva trochu víc a spotřeba docela snadno vystoupá až na těžko uvěřitelných 600 litrů na 100 km jízdy. To zní zajímavě, ale víte, co by mě zajímalo? Zkuste mi říct, jaké zvláštní schopnosti a dovednosti člověk musí mít, aby si mohl takový krásný tank zařídit. No, v podstatě žádné zvláštní schopnosti ani dovednosti potřeba nejsou. Stačí řidičský průkaz skupiny B, vysoká psychická odolnost a dostat se k nám na 73. tankový prapor. No ale to v podstatě znamená, že bych si to mohl zařídit i já, ne? No, pokud byste zvládnul výcvik na trenažéru a základní technické dovednosti, potom by nemusel být tak velký problém. No tak pojďme na ten trenažér. Takže přátelé, výcvik začíná. Nyní se nacházíme na trenažérové učebně, která se skládá z řidičské části a z části pro přípravu velitelů a střelců. V trenažérech jsou použity komponenty z reálných tanků nebo komponenty, které se shodují s reálným vozidlem, tudíž prostředí pro osádky je autentické, tak jak ve vozidle. Řidič tanku má ve svém trenažéru obraz promítán na monitor, přichází od operátora, operátor mu může navolit různé druhy podmínek jízdy. Lze vytvořit kluský povrch, sníh, bláto, déšť, mlhu. V podstatě jakékoliv reálné podmínky, s kterými se může potkat na bojišti. Řeknu vám, už jenom sedět v uzavřené kabince, která s vámi cloumá hned nahoru, hned dolů, doprava nebo doleva, je zážitek. Nebudeme si však nic nalhávat, s reálným strojem se to příliš srovnávat nedá. Ano, je tu jedna velká výhoda. Naučíte se používat ovládací prvky a seznámíte s reálným prostorem uvnitř tanku. A to hezky v teplé učebně. Že bych ovšem ze simulátoru vyskočil jako zručný řidič tankista, se říct nedá. Já přijímám rozkazy, pánové, takže můžu. Vůbec neslyším skoro motor, to je docela legrace. Ano, dávám trojku. Odbrzdit. Tím pádem spadla sedačka, úplně jsem dole. Takže teď jsem zmizel, no. Já proto ani nemůžu se pořádně rozjet, jo? Že já fakt jako v těch... Takže jízda zatím velmi zajímavá, diváci. Tank je velmi univerzální vozidlo, něco takového bych si pořídil domů, určitě na houby. Problém je v tom, že prach opravdu létá do očí velmi nepříjemným způsobem, takže to zkusíme s brýlema. Co se samotného řízení týče, musím uznat, že se vám s předchozím tréninkem na trenažéru dostane rychle pod kůži. Díky automatické převodovce se nemusíte nijak zvlášť starat o řazení a hledíte si vlastně jenom řídítek, plynového a brzdového pedálu.
Obrovská hmotnost a úctyhodné rozměry v čele s šířkou 3,8 metru jsou samozřejmě velmi cítit a například šířku tanku se opravdu vyplatí dostat rychle do oka. Netrefit totiž v takové T-72 znamená ničit. Teda řeknu vám, řídil jsem už lecos, ale tohle prostě nemá konkurenci. A hlavně nějaké SUVčko je proti tomu hračka pro děti. No a my se teď podíváme, jak to vypadá, když takovou T-72 řídí profík. Nahlížet na tank můžete dvěma způsoby. Jako na vražedné monstrum, které jedním výstřelem srovná se zemí dům, a upřímně, tato myšlenka se mi vůbec nelíbí, nebo taky zařízení obrovské síly a neuvěřitelných terénních schopností, díky nimž dokáže zachraňovat životy. Tak a na úplný závěr tady máme takovou, řekl bych spíše, automobilovou lahůdku. Vojáci nám totiž ukázali, že i s tankem se dá udělat ukázkový smyk.